Ahojky, já jsem Katie Rosewood, tímto videem bych vás chtěla přivítat na své stránce. Tohle video je moje úplně první video, tak doufám, že se vám bude líbit. Je to návod, jak si udělat látkový pytlík na záda, třeba do tělocviku, nebo na kolo, nebo na brusle. Jedinou věc, kterou doma nemám, je látka, tak jdeme nakupovat. Tak jsme zpátky z nákupu, látku jsme úspěšně koupili, tak jdeme na to. Takže co budeme potřebovat? Koupenou látku, provázek, nůžky, nit nejlépe ve stejné barvě látky, pravítko, tužku a špendlíky. První věc, kterou uděláme, je, že si odměříme 34 cm nahoře a potom 86 cm dolů na látku. Tak jsem si vyměřila 86 cm, mám to načeple po celé délce látky a jdeme stříhat. Tak, máme vystřiženo a jediné, co potřebujeme, jsou 2 tunýlky na každé straně a sešití po obou stranách. Jak si udělat tunýlek? Najdeme si líc a rub. Rub si dáme stranou nahoru, kraj látky těch 34 cm jednou přehneme, můžeme si to přejít jenom prsty, anebo přežehlit, pak se to dělá lépe a ještě jednou přehneme, aby jsme měli pěkný tunýlek. Tady přešijeme. To samé pak uděláme na druhé straně. Je lepší si to našpendlit, bude se vám to lépe šít. Můžete to sešít jak na stroji, tak i ručně, bude to držet oboje dvoje stejně. Aby jsme měli všude čisté okraje, tak si všechny okraje sešijeme takto. Nahoře, jenom po stranách, nahoře to nevadí, tam budeme stejně dělat tunýlky, ale aby se vám tunýlky potom netřepily, tak je sešijeme. Zapošijeme. Přihneme. Máme hotovo. Tak můžeme pokračovat s tunýlky. Celkově našpendlíme po celé délce. Když máte oba tunýlky hotové, můžete začít prošívat obě dvě strany. Od konce až po šití tunýlku. Dál jít nemůžete, protože už byste neprovlékli potom provázek.
Další věc, kterou potřebujeme, jsou ouška, která pak před šitím vložíme do spodních krajů, tak aby koukaly dovnitř. Pak za ně, když to otočíme, můžeme přidělat provázek, který půjde skrz tunýlky, aby jsme měli vlastně ramena batušku. Já dělám ouška tím způsobem, že si vezmu jeden kousek látky, oba dva okraje dám doprostřed a pak ještě jednou přehnu. Tohle celé přešiju a vznikne mi ouško, které pak můžu vložit dovnitř. Jakmile máme obě dvě ouška hotové, tak si je přeložíme a směrem dovnitř ji vložíme. Vždycky si prohmatejte, kolik vám asi budou koukat, když to sešijete tady. Teď máme dodělaný, nechali jsme si kousek volný na konci, abychom mohli potom protáhnout celým tunýlkem šňůrku. Abyste šňůrku dobře protáhli, potřebujete jeden spínací špendlík, na něj si šňůrku nabodnete, zavřete a protáhnete celým tunýlkem. Jakmile jste došli na jeden konec tunýlku, tak jedete dál skrz druhý. Jak už jsem řekla, jedeme naopak, takže dáme tam, kde máme očko z jedné. Pokračujeme dál. Tímto nám vzniklo celé zatahování. Jediné, co teď potřebujete, je odměřit si ramena, protáhnout a zavázat. Já doufám, že se vám moje videjko na batužek na záda líbil. Pokud se vám toto video celkově líbilo, budu ráda, když dáte like a na mě budete odebírat. Těšte se na další videjka. Ahoj!